Takže jo, jo, já šám jednu. Co to je? Je! Aj! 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 Počkej, spadlo ti, vždyť vysíláš. Aj! Vysíláš, aj! Aj! Já mám si na vysílášku. Dáme to, docvakneme. Dáme, ale... A ty jste viděl Romanku dneska. Romanka se všelová nevidí. A vždyť jste zdravila. A on tady to, on tady chodí. Je, Vanesko, ahoj. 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 Jaké vážné. Ahoj. Co? Že jsi nepoznal. Jo, poznal. Jo. Vanesko, ahoj. Zdravím tě. A konečně, no. On se teď probral. Děkujeme a připojíme se na kanál. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Vanesko. Jarmila. Spinkat. Ale ahoj, zdraví tě. Don... Nechoď na to. Cože? Funguje mu to? Jo. Ještě asi možná. Jo, funguje, už tě tady je fešák, hele. No, vidíš to. Petr ti píše. Jo. Chceš tu selfie tyč? Jo, já radši... Matěj, čau. To je moje? No... Zdravím vás všechny, taky, taky. To je taky, tvoje? Taky. To je tvoje, jo? Jo. Máš pěkný? No, tady se vám to. Já mu to připojím. Jo, dobře. A já jsem se odpojil a opět... Připojte, připojte se sem. Počkej. Lidé, dneska máme dlouhá noc. Bude to dlouhá noc. Dáš mi pusu? Za 500. Lidé, pošlete nám nějaké penízky a my dáme dalšího panáka. Dáš si dalšího panduláčka? Budeš 500, vole, jenom panáka. Ať mi dají peníze, řekni jim, prosím. Ha, ty jo, jsi, za 500, jo. Počkej, ty jsi na ulici a zkus vysemorovat stovku, stovku, stovku. Ty jsi na ulici a zkus vysemorovat stovku, stovku. Takže to uděláme jinak. Když mi dá... Hala, když tu máme bubliny. Co je, ty? Já jsem se s vámi dávali. Hele, pojď, vysomnuji na číslo účtu 27. Když mi dáš pusu? No, to je hnusný, ale chuj. Já vím, no, že to je hnusný. Bata, to spadne telefon. Ať mi pošlou číslo na účtě 27 02 53 37 59 2010 stovku. Co? Tak se nám ještě panáka. Co? Máme si panáka. Hele, nechastal. Hele, nechastáme nějakou moc. My známe, že je faktičky. Ale bim. Takže, psychovat ver, hir, vydá pusu. Dělej, vole. Jakou? No, ale... A zas... Ty jsi, vole, přiřád. Dělej, vole. No a co? Ty jsi jak opátek, jak já jsem se líbil s opátkem. Dělej. Dej jej pusu, vole. A za 500. Jo, a já počkám, nemám drobný. Co pátkem podáš? Já nemám drobný. Já si mám myslet, že jsem gay. Dělej, dělej drobný. A to je hnusný. Takhle jo. Počkej, to není jedna, to je jedna. Dělej, vole. A když jsi lízal, hejdy to ústrojí do vlastní. To mi nezajímá. To je jedno. Počkej, za 500. Dělej. Ale já chci 500. No počkej, takhle sem, ne, na tvář, nebo kam chceš. No, ty jsi na pusu. Na pusu. Ty jsi pusu na humus, humus. Tam někdo něco píše dlouhý očky. Dělej. A ba. Víš to? To je hrdina, vole. Počkej, já jsem tady poslal peníze. Angie, já jsem si dala odkaz na YouTube kanál Angie Bejrová. A co děláš? Ano, a co mi tam posíláš? Počkej mi je peníze. Pokračovat. Pošlete mi peníze. Pojď. A co jsi tam pustil? Já si na úžovku. Dělej. Stovka. No vidíš. Smerová Petra. Nakop ho tam. Zdraví. Stanley kamionák. Jo. Dělej. Dej no. Dáme ještě panáka za stovku. Jo a dej pusu. A jsme šli pod cenu. Dej pusu. A vy jste řekli stovku, ale jste ho nevypili. Ale pana, ale fusa za 500. Když tam dáte 500 korun teď od kamionáka, tak mu dám pusu. Ne, jsi chtěl předtím stovku. To za panáka, ne. Na pusu tady vymyslel. Ne, ještě panáka, tak musíš dát toho panáka. Panáka, ne pusu, no, fuj. No. Lidi, pusete 500. Páta, víš, co se dělá? Ta už spí. Smerová Petra. Od Smernový Petry, když se pošlete 500, tak mu dám pusu.
Ale ne francouzáka ty dobytku. Ne, to je hnusný. Dělej, boj. Ale oni chápili, že jsou možná dělej, ne, za pět. Dělej. Nebuď blbej, jo. Dělej. Teď je pana. Pojď, dělej. Kde je pana? Anži. Ne, tady. Řekni mu Aděma. Ne. Ne, teď dělej. Pana. Dělej. Nejdřív panák a pak pusa. Dělej. Já ti říkám dělej. Ty bys jsi nechtěl líbá. Jo, dělej, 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 vole, bobul. Taky ti je pět? Dělej, vole. Tak jim řekně mé 500 na číslo. Že to nezajímá, jak je tvoje YouTube, vole. To mě nezajímá, vole. Dělej. Ty se si toho líbá, jo, dělej. A za 500? No, co to nezajímá, vole. A jestli mi 500? No, tak dá ti vám pět. Ne, ale jako pětina, no. Já jdu na to. Je, hudu. Pá, zatím, pozdraví všichni. Pá. Já jsem... Už vám dala. No, podívej, pápa. Dělej. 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 Za 500. A mi daj 500? To je tvůj kanál? Dělej, vole. Pojď tam vypít. Pojď pipipipi. To máš za tu stovku. Za stovku. Dejte nám ještě lidi, prosím vás, peníze mi jedeme. Jo, neprosím, protože... Už máme na 270 lidí. Pojdeme. Dělej, stovku. Na stovku. Jsi chtěla dívat? Nevypiješ to, nevypiješ to. Ty jsi svůj gurmán a posleduj to. Hele. Dělej. A nic mi. Dělej. Dělej. Co? Dělej. Jakou stovku? Dej mi stovku, vole, nebo já nevím. Pobíš na stovku. Tak dělej. Ale boj mi daj stovku. Nalíbej se mnou, to je humusný. Dělej, vole. Já, co dělám? Já chci zmrde. Aby mi dali lidi peníze. No to mě nezajímá, vole. A za třeba milion. Proč mi dají peníze? To mě nezajímá, nevím. Takže se ptaj. Ty, vole, dlužíš, vole, jdem, vole. Komu já? Hej. Jo, a jo. Komu já dlužím stovku? Stovku? Já. Či já tam stovku, vole. A já nechci, já jsou... Jsi jaký politej. Jo, protože tady... Klusa, nebo co? Jo. Já jsem to byl toho flašku, ale zkouš. No, stovku ti dám. Pojem vás, bez pojemné. Stovku, vole. Ty, vole, ty... Já ti dám stovku. Taky jde bez vás, když jde po. Ne. Bro, co je? To je jak se... No, že neví, hele. Ne. Ne, no, že no, je, já jsem to říkám. Tak to nevydržím. Děkuji, ty mi máš stream, stream. Tady je stream, u tebe je stream. Tady je prděl. Tady je stream. Tady jo a jo, a jo. Já tě. Stream. Pustím, ještě. Umíš to? Tohle to? Viděl jsi mě někdy? Tohle. To jsem ještě nerozumá, to mám pamatku. Já, mě to je jedno. Bylo hodně smutno. Bylo hodně smutno. Jo. Bylo mi hodně smutno. Jo, máš mě radši jak Heidi. A dá se říct, že asi jo. Ježiši, love you. Já se pořád v mojí bejru. Love you. Do mojí bejru už nejdu. Pořád jsem mohl. Nejdu, ale jsem to udělal. Mám tam šenčátku. Co? Šenčátku tam mám. Kačenku, žirafu. Sojku. Já tam mám zvířecí, co? Jak už byste šete? Zítra. Jo, pojď tam na webejru. Pojď se mi na webejru. Pojď se mi na webejru. Ty vypadáš jako ten vlkodlak. Ty jsi s tím vlkodlak? No, a povídej. Ty jsi s tím vlkodlak? No, povídej, já poslouchám. Pojď si vlkodlak. A proč je vlkodlak? To máš vypadat jako vlkodlak. Jo, ty asi na film, jak on se zmiňuje vlkodlaka. Jo, povídej, povídej, povídej. Poslouchám. Jo, jasně, povídám. Jo, to já poslouchám. Počkej, než jsi už hledy svině. Proč ty zůstaň si tam? Lidé. Tak odpovídej na otázku. Já chci peníze. A už mi dají peníze. Jo, daj. Co to je za kameru? To je tvoje nebo moje? Aleše. To neví nikdo. To je Aleše. To neví nikdo. A kde je moje kamera? To neví nikdo. Já mám tady kameru. A ty máš, to je Aleše. Lepší jak ty, bo mám desítku. Ty máš pětku. Hele, já si udělám takovou... Tak já jdu číst. Počkej, já si mám stovku, hele, podívej si. Jo, ne, a nic, pojď, čekaj to, čekaj to, pojď. Olej, počkej, to tak rychle olejní. Ale jsi úplně hotovej, co se to myslí?
No to určitě, ale není jazyk o to tornádo sanže, no to ne. A celý bo tady tyhle ty dva. Máš jenom zvláče na nose. A celý nás. Vlastně nevzačkal. Anži má radši Malboro nebo Lucky Strike, když to můjte. Můžeš udělat žádku. Taky dá se si to. Ježišmarie. Já nemůžu zablokovat, já nemám právo blokovat. Já si myslím to, Veronka ne, může blokovat, ne? Ahoj, Anži, David, Varga, ahoj. Já jen postoupit, kde se kumuješ na páka. Ahoj, kde se páka. Hlavně neblokuje komenty a lidi. Když si jenom panáka spolu mít dva. Anži. Ahoj, panáka, už jen samozřejmě. Když jsi jenom přišel, já jsem dal 2000 na Austrálii. Když jste si uši borci, jinak zdravím, taky zdravím. Když jsem přišel, já jsem říkal, co tady zapíču, jsem měl otravuji doma. Teď měl 2000. Já jsem měl do Austrálie. Ježišmarie. Tak já nevím. Kost. A ty jsi měl 2000. Tak já vás tady nechávám. Ty vole, co? Myslím, že já už špatný. Jako. Je to špatný už. On měl 2000 na Austrálii. No, tak. A ty jsi u mě špatnul. Ty jsi mě potravil u banky, víš o tom? A já jsem byl za hajzla, já jsem sekal zahradu, ty jsi tam stál, jsi řekl, že jsem měl 2000 na Austrálii. A do té doby jsi měl naše přátelství a ty jsi ho rozklínil hejty. Hejty? Pojď ho rozklínil. Jo, a byla to hejty. Ty jsi rozklínil hejty, přátelství naše. A byla to hejty nebo ne? Hejty. Povinka byla dobrá, to jsi natáčela píčovinu, co to dělala hůna. Proč tam nedělá hovna Heidi? No oba Heidi nebo ne? Heidi? Ne. Já jsem s ní seznámil. Já jsem vyhrál v Karabonu výborný výborný. My jsme lidé, pokud tam dáte peníze, my ještě můžeme pít dál, myslíš? Podle mě jsi ještě úplně sračky, vole. Já to dám, ale. Já mi jdu užovku. Myslím, že já ji opravdu s ní svezu, ty jsi můj kamarád. Já tě zvezu u Jovce, budeme spolu troubit, budeme jít s majákem, já mám rád, abych jistě nic životě neprodal, abych si stejně popravil za své peníze, mě jako slady. Já bych nemůžu existovat, já jsem nyní jako seděl a ona je krásná, ve městě venku. Já ji popravím za každou cenu zachráním, jsi rád, že ji zachráním, nebo nejsi rád. To je jako by... Když se rád, že mám dužovku a si zakrát. My jsme si dělali píčoviny, pamatuješ si to? Jak jsi vybil tu špecku jako? Ty bylo dobrý, ne? A my je užovce, kámo. My jsme je užovce, když potom. To je naše vlastně jako by milostné vozítko. On se může milovat, to může kovku. Víte, jako jste měli nějaký 100 korun na číslo účtu, budeme to rekapitulovat, číslo účtu. Pa, ať mi pošlou stovku, ať mi dají stovku. A číslo účtu se jmenuje stále stejně, lidé. 27 a tak dále. A my budeme, dáme si ještě jednou panáka, když nám prosím 200 korun. Za 200 korun od toho nevolého, nebo jak jsem jmenoval, dejte mi 200 korun. Obraz Bejra, nevím, co to je. Já jsem na hovno obraz, no jo, no. To nedá nic dělat, jsou různé obrazy, třeba pan Mánes nadkreslil Monu Lízu, ne, to byl jiný. To je, vole, píši. Víš, že to je Mona Líza? Nevím. Ty jsi na kanále, jo, jsi na kanále Psychopat, jo, jo. Olejník. Chcete ještě, aby jsme si dali další panáka? Tak, dělejte, chlastejte močálové. Mě prosím tě ještě 200 korun, když mi dáš 200 korun československý, tak já ještě naliju panáka a dá se se mu Aleš. Já jsem Aleš a jsem na pleš. Jmenuji se Aleš a jsem stále na pleš.
Aleš Bejre by se mohl přejmenovat na Aleš Somr. Ano, somruju, ale lidé, proč to nezkusit, když pak Užovka bude zachráněna? Díky vám, my milí fanouškové, kteří mě milují, já upravím Užovku. Já bych se 40 tisíc ze svých kapsy, by mě to sralo. Protože to bude stát 40 tisíc a já jen jako mám, ale jako když to spojíme s síly, tak já budu rád, Užovka bude, nebude mít, bude se smát. Užovka se bude smát, bude dělat kejka, bude se smát. Carlos na cestách, tvoje máma. Carlos na cestách, zdajíme Carlose, můj kámoš. Carlos na cestách, YouTube channel má, natáčí Carlos na cestách. Mám tě rád, kámo, jsi dobrý člověk. Psychopate, pouknul si panáka, mezi tím, co o nich spal, nevím. Kučerová, tak za chvíli, kolik si poslala. Kučerová, nevím. Jitrnice koště. Jo, tvoje auto, zaplať si to ze svého. Ale proč, když mi to zaplatíte, fanouškové, jakože já vás u toho tady bavím. Když dáš 100 korunů, pak bych mi neposlal 100 korunů, já pak tam budu platit. A budu to mít z vašich peněz. Ale zase jsem si tady ožral na píču, vole. Ty tam jde blbě a já budu prdeli, vole. Tak, tak. Ty jsi tomu dal, jsem prdeli, vole. Psí. Mám oholit ještě nějakou píčovinu zadarmo, vole? Co mám oholit, vole? Paní Heidi, co mám oholit? Já jsem tady měl takový aparát, který se jmenuje strojek na vlasy. Ty jsme na kanále jakýho olení. Bzinky, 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 a já jsem v pohodě, já nic nezvětím. A la. O la, srbuje chlupu, srbuje smrtí jako. Štěňat, z tebe bude Štětín jako Štětín. Víš, kde je třeba pan Štětín? Kým? Kým? Co si o tom myslíš, mistře? Dáme ti ještě dobrý tady proužet. Pum. Ať máš krásný proužet. Máš to krásný. Myslím si, že musíš jít ta doma, aby tě paní Heidi nemlátila. A já jsem v pohodě, že hoď požádám. Já se mně nic není, lidé, můžeme ještě pokračovat. Já jsem Bejrhan, kadeřník Bejrhan, který vždycky vás vyléčí. Můžeme jít dál. My to máme nabité. Olala. No, neboj, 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 tady, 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 tady. Už to bude, ale ty nejda bolí. A to krásné, vynikající. Nic lepšího si asi nebo na planete získat. A ty stavu tady píčoviny, já to musím uklidit. Můžeme se podívat na pana ožralníka, vidíte to, že se ožral. Je to ožralé prase a je zvláštně oholen. Ble, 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 ble. Co mu ještě mám provést? Co si o tom myslíš? Jsi spokojen? A půjdeš do práce pondělí takhle ostříhaný od pana Bejrhana? Mousy, počkej, co mousy, tohle, já mu to nedělám, kámošovi, ty to buď to fakt dík, ale tak nebuď přecitlivě, ale pak tam ještě v tom bude Zohan, chlupy a vlasy všude,
Zítra bude olejník totál v totálu. Tak lidé, teď jsme na kanále Angie, ne Angie, vole. Já můžu stále pít, pošli mě peníze a já můžu pít. Co bychom mu provedli? Paní Heidi, co mu mám provést? Já vím, že bys chtěl, abych mu volil obočí, ale já mu to obočí asi nedáme. Není to blbý, abych mu dal obočí? Opak nemůže jít do práce. A mu to malinko ještě upravím. Roky ne, klidu buď. Tuky, tuky. Našo krásný, ty moje miminko, miminkovači, neboj se nic, už to bude, ani to nezavolí. Krásné, vidíme. Každopádně, pokud mě pošlete další peníze, aspoň 200 korun, já vám dám něco, co jste neviděli ještě nikdy v životě. Wow! Aleši, ty jsi krásný, tobě to sluší. Perfektně vypadáš, podívej se na to, ty zítra budeš muset jít ke kadeřníkovi k Zohanovi. Lidé, pošlete mi 200 korun a já ještě něco vymyslím, dám si dalšího panáka, já mám žížu. Chudák Angie, proč chudák? Angie je u sebe v baráčku, vole. Pošlete mi prosím vás na číslo účtu, řekni to, správně se to slyšeli. Poslal mi ještě někdo nějaký peníz. 50 korun. Už chlastý konečně, platba. 2x50 korun, tak si dám ještě dalšího námšího panáka a zahraju ti na kytárku. Počkej, a komu? Tomáš Tomeček. Jo, dvakrát. Takže Tomáš Tomečku máš song a dám si dalšího panáka. Pro tebe, Tomáš Tomeček. Tomáš Tomeček, už si sumarizuju song. Běž tady, počkej roky, ne, můžeš tam jít, to jedno. A já ti dám Tomáš Tomečku, ti dám song a pak si dám další panáka. Takže to je pro Tomáše Tomečka, sleduj to. Tak, my jdeme na kanále čím, to je jedno. Au, pěný. Tomáš Tomeček. Tomáš, Tomeček. Marí, Domeček, ček. Je sám opuštěný a nemá žádný Domeček. Je to Tomáš Tomeček. Rád by měl domeček. Je to Tomáš Tomeček. A pokud nějaká kočanda by chtěla do Tomášova domečku, který vlastně nemá, tak by si ho musel postavit. Pim. Tleskám panáka, já mám žížu, šefik z toho pat. Pod Kristýnky a zde na lap. Prbakr. A mě drží kytara. Puste kytaro, ba. A mě drží kytara, já ho dám. Panáka další. A vidíš, že mi nic není, vole, pust mě kytaru. Máš domeček, nemá svůj domeček. A až si postaví domeček, bude tam domeček. A to dám. A jestli myslíte,
Ty si myslíš, že jsem opilej, hovno, vole, já to hraju, vole. A já jsem panáka proponáša Tomáška. Hele, komár, tady přijetěl komár. Pane komár, vy jste zvěd? Vy tady chcete vyinfiltrovat informace? To vám nedám žádné informace, komár. Pan komár, já si dám panáka, já vím, že ho dám. Protože jsem prostě king, vole. Pí, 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 pí. Tady tam mě bude blbě a pochčuju se posadu. Tak. Pro Tomáše Tomečka, který nemá domeček. Zdravíme 307 lidí, lidé. Olejník je v prdeli, vole. V prdeli. Já dám panáka. Pokud dáte dalších 200 korun od Tomáše Tomečka na číslo 27 02 53 50 20 10, já dám dalšího panáka, lidé. Je to na úžovku. Prosím vás, je to na úžovku. Nic lepšího vás nemůže potkat, než na úžovku. Já si dám dalšího panáka za pana Tomečka. A volejník mě bude u toho asistovat. Hele, my to dáme dva pláštíčko. A já si ťuknu s olejníkem. Hele, ještě tady máme. Pane olejníku, co si o tom myslíte, že jedu na 12. pák? Vy jste pohlál? Pohlál jste? Chcete si dát dobrinky, bubinky, holeda, maminky? Já jsem váš tatíně. Víte o tom, že já jsem váš táta? Já jsem oplodnil vaši maminku. A vlastně z mého zpěváku, z mého dlabého, jste se byli ve vákuum. Hele, čupinky. Popinky, haminky, tátě si pak. By nám blůh. Pak, vyplní to. Vyplní to. Mle. Mle. Hopinky ven. Hopinky ven. Hopinky ven. Další panák, jdeme další více. Jde, pokračujeme v live stream. Hopinky, já jdu do dalšího. Můžeme? Ale já to dám. Dívej se, ha. Pěk není, já si to můžu natočit, kde mě stále vůbec nic není a olejník je v totálu. A dáme další panáka. A mě stále nic není a Aleš spínká. Co si třeba o tom dneska myslíš? Jo, byste se ohojil, pane olejníku, my pokračujeme. A pan Doky si o tom myslí, co? Jdeš můj kluk ušatá. Pim. Tak lidé, pokud nepošlete další prachy, budu dál pokračovat panáka. Já jsem nesmrtelný. Za 200 korun československých já dám dalšího panáka. Od toho chlapa, kterýmu jsem hrál song, a zahraju ti song, dej mi 200 korun, zahraju ti song, dám mi 200 korun, proč mi dáš 200 korun, 50 korun, ne poblise. Tomáš Tomeček, Tomáš Tomeček, to je furt stejný. P.
Já můžem panáka zahrát Boha, ale já jsem kluk u šatá. Já můžem panáka zadarmo, ani nemusím dávat peníze. Ale když mi dáte 200 korun, tak to vypiju našeho panáka. On jim kladně, ať neublíží. Nebyla jim tam. Co se stalo? Že se vám to rozklápalo. Kamínky, buminky, psi. Kamínky. To je blízko. Vy nám, pane Graci, vy jste na mě patroval. Vy jste na mě udělal, pane, výzvu, že já prohraju v challenge chlastu. A kdo teď tady kuckyky se blurinkuje? Já ne, já ještě můžu pít a mě nic není. A tap, chcete, pane Dudlička? Dávna Dudlička. Pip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 
Vydaj se tady vyčká. A papu. Paj, ty jsi nám zracinkuješ. Ty jsi nám zracinkoval. Ty jsi dobrý, když jsi dělou. Fuj, ty jsi nechutný prase. Volá ti tvoje hejdy. Můžeme to říct? Já to volám mě, volá tvoje hejdy. Psyky. Epciky. Kdo by to volal? Nevím. Epciky. Hojši, prý se dusí, fanouši, hovno se dusí. To si jenom náš linku je, neboj se, jestli ty věří. Myslíš, že bych ho nechal udusit? Ty dusíš se? Fuj, ty máš krásný nudle a tudle. Fuj. Ty jsi se pobojil? Bůj. Ne, nic mu není, já to řeším. Pohodě, já ho hlídám. Moje dobrý. Ty jsi dobrý? Tak. Pač. Lidé, tento člověk mě před týmem vyzýval na psychopatickou challenge, že já prohraju. Že já prohraju chlastačí challenge. Kdo si myslíte, že aktuálně prohrál? Je to možný, že to je tento člověk, který má nudle z nudle? Zvařené jako provazy, jsi dobrý? Bim. Pojď, vykašni si hlen, bude ti lépe. Tvůj lékař je u tebe a bude tě vyšetřovat, jsi dobrý? Bu. Hopinky, ven, tak. To jsou nudle, stůdle, nudle, půdle. Jsou to vlastně nůdle a já ho hlídám, lidé. Nebojte se, že bych mu, aby se dopustilo něco nekalého, to bych nedokázal, je to můj kamarád, který se malinko
ponudloval, nic není. Já mu držím hlavičku, kterou má trošku oholenou, krásně. Jsi dobrý, kotičko moje malá, zip, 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 zip. Ano, po, po, po. Zvěř? Jo? Tak, co bys chtěl říct fanouškům? Fanoušku je ten milují. Máš rád svý fanoušky? My si lidi myslíte, že já si nechám uchlastat, vole. Opatně uchlastal, ale on se pochcel a poslal, já ne. Aleši, máš svůj stream, chceš říct něco fanouškům? Začne to hraješ. Pim. Máš mě rád? Ano. Tak jste to slyšeli a my můžeme dát dalšího panáka. Dalšího panáka. Mě, lidé, doufám, že to je pro vás ostrašující příklad, abyste nepili. Pím. Toto je dudlík. Dudlík je dudu. Tak, máte nějaký dotazák na Aleše? On vám odpoví. Teď si má, vole, nudle, stůdle, můdle, jako, vole. Pošlete mi nějaký prachy, lidé, ať si tam dá, já vám žížu. Kdo mi pošle peníze, ten dostane panáka. Tomáš Tomeček. Kdo mi pošle od Tomáška Tomečka stovku, jenom 100 korun, lidé, vypiju tady tu píčovinu. Za stovku vypiju tady tu píčovinu, kterou teď má Aleš na hlavě. Drž to, prosím tě, nespadni. Za stovku vypiju tady tu píčovinu, když mi pošleš stovku. To je za hovno. Protože to je 85 korun. Za stovku já vypiju tady tu píčovinu, co má Aleš teď na hlavě. A hlídají jako oko v hlavě. Na číslo účtu, Aleši, hned to řeknu. Ty jsi to byli. Ty jsi byli panáka. Ty malej, jsi Indián. Viděl jsi Vinetu a Oče Trenda. Chtěl bys být Vinetu nebo Oče Trhen? To je to lepší. Vinetu a Oče Trhen. Já jsem se vždycky jako nemohl rozhodnout. Ty jsi Vinetu a Oče Trhen. Oče Trhen. A on to je Oče Trhen. On by byl panáta. Lidé, já vypiju celého panáka, když mi pošleš 100 korun. Není to za tu prdel, pošli mě prosím tě 100 korun na číslo účtu, budeme upgradeovat číslo účtu, které vám teď řekne Aleš. Tak, Aleši, číslo účtu je... To prdelé, vole. Kurva strát, vole, tu píčovinu. Lidé, číslo účtu stále trvá 27 02 53 37 59 /20. Když mi pošleš stovku, tak já si dám další panák, vole, protože mi nic není. 27 02 53 a dám ti ještě k tomu song. To znamená, dostaneš song za stovku. Já jsem myslel si, že vás, z vás dostanu víc peněz, vole, kurva, to je píči, vole. A to je, nevadí. Oh. Za song stovku. Obrátku. Když mi dáš stovku, je to píčovina, já bych další panák a zadu ti song. To nikdo nemá na planetě, ani bojník, který je píči, vole. Já to dám, vole, já se prostě kousnu a já to dám, vole. Já si to najdu. Prosím tě, máme tady kolik lidí, jsi fakt pojďte dva. Jsme na takovým kanále, to je jedno, vole. Pošli mě stovku a dám dalšího panáka za ruky song. To už nebude, já už ten song nebudu, já už nebudu streamovat, už to nebaví somnovat. To je poslední somring dost na užovku, seru na to, vole. Pošlal mi někdo ještě prachy? Nepošlal, vy jste hajzli, vole. Proč mi pošleš prachy, až já napíšu ještě do komentů, vole.
Pošli mě stovku a já si tam panáka a pak už jsem podle mě v totálu. Už nevím, kolik jsem jich měl. Já si napíšu číslo účtu na kanále Alejník. Počkej, 27. Kde je tvoje energie? Já jsem v pohodě, já to jenom hraju, mistře. Já ti za stovku ti oběhnu, ale vole, nikdy má vole data, vole, to nemá nic, vole. Já bych ti oběh tady, vole, náměstí v Dřenici. Jorky, ne, 27. Počkej, vole, číslo účtu ti napíšu, pošli mě stovku. 20, a dám dalšího panáka. 27.02. 02. Zachajme údovku. 27.02.53 27.02.53 37.59 20.10. Prosím vás, to mě pošlo 100 korunů. Tomu dám song, legendární, tady máš číslo účtu. Zaledí song a vzhledem k tomu, že Oleník nemá data, protože zgrešle, tak ti zároveň jenom song. To mě pošle 100 korunů. Vojeníka se nezbavíme. Vojeník jako Šváb, který přijde k tobě domů a zůstane u tebe na věk. Žiješ, ty píčo? Jo, dobrý. A zůstane tady, on vlastně přežije atomovou bombou. Pokud mě bude 100 korunů za tomto číslo, to zachcané číslo, posraný, pojebaný, vole, tak já bych využil dalšího panáka. Pak pojedeme do vodky. Já žužovku miluju, já ji miluju, já podívám všechno. Já miluji svoji rodinu, ale úzovka je moje láska, já ji chci já ji stejně opravit. Vy jste nic neposlali, abych si upavil, protože moje. Já jsem si koupil. Nevím, protože 100 korun dostat legendární song, bude zpívat Olejník a budu hrát. Pojďme nepošlat stovku, vole, vy jste takový hamouní, vole. 100 koruna, vole, to si nekoupí zítra cigarety, vole, a 100 koruna je dobrá pro mě, protože já ji mám rád, 100 korunu. Pošla mi někdo 100 korunu, nikdo mi poslal, vy jste hajzli, vole. Jo, 100 korunu, děkuju. Tomáš Tomeček, další, ne, 10 korun, já, to je 10 korun. Ten 10 korun, Tomáši. Už to vypni, Aleši, tohle je moc. Ne, vypnu to, já chci stovku ještě, bole. Kolik jsme dneska vypravili, můžeme zrekapitulovat. Takže 26.10. Všem lidem vám děkuji za podporu na moji československou užovku. Vydali jsme 100, 200, 300, 200, 500, 600, 800, 30, 930, 1030, 1130, 1230, 1330, 1530, 1630, 1830, 1930, 2030, T55, 2100, 2200, 2250, 2200, 2300 jsme dneska vybrali. Děkuji mnohokrát, lidé, já vás mám rád. Máme na účtě 32 752 korun. Chcete ještě, abych si dal nějakého panáka? Já si můžu dát, když mi dáte už pohou 100 korun. 100 korun, lepí čovina. Dejte mi stovku, já si dám panáka, půl prdele. Aleš bude dneska mám spát. Já půjdu spát do karavanu asi, nebo nevím kam. Možná budu spát tady. A až se zbudí, tak ho mají vajíc, odveze domů. Pokud si plně nepřijde hejdy. Lidé, pokud máte 100 korunů,
ještě vypil jednoho panáka, který se jmenuje Rum. A ještě mu voholím třeba hlavu. Na číslo účtu vydavíte. Dojde bude se 100 korun, 35 až 46 lidí. My jsme dneska s tím díl. Ale mě nic absolutně není, lidé. Vidíte to, že prostě sportovec dokáže obourat velice rychle alkohol a nesportovec dokáže hovno. Ten už chrápe v totálu. 100 korun, děkuji. Fakt jste mi poslali 100 korun, 300 korun, ty vole, 200 korun. Opět Patrik Konečný, Jevej a Petr Krušek, zahraj nám Slávky z Madridu, Slavíky z Madridu, pro tebe, kámo, a dám ti k tomu panáka, Pavel Krušek, díky, kámo, já tě mám rád a tě neznám, jak jsi to říkal, že se jmenuješ ty, vole, ty se furt jmenuješ jinak. Pavel Krušek, Slavíky z Madridu. Jdu ti na to, kámo. A pak ti dám panáka. Slavíci z Madridu. Já to neznám. Ale vím, že to zpívá Matuška, vole. Já jsem po jepedeli, kámo. A vidíte to, sportovec dal, vole, flašku. Rumu a nesportovec je v prdeli. Slavíci z Madridu, já ti to dám, kámo. Doufám, že s Oleníkem budu spolupracovat nadále, protože ho mám rád, ač to je blboun, nechá se ovlivňovat. Já vůbec nevím, co to je Slavíci z Madridu. A nebe je černý a modrý. Slavíci z Madridu jsou červený. Já už dávno vím, že pod mostem je baron. Slavíci z Madridu jsou černý. Slavíci přijeli z Madridu na poměškách. Jsou to poměškoví Madridci. Dej to pryč, nebo ti to vyjde. Vidíte to? Dostane fakt. Já jsem měl song napsaný. Mě to nezajímá, malosti. Jo. Slavíci z Madridu. Já už nespívám. Promiň. Děkuji. A suděl jsem jí, je jsem jí. Zná mě taká zás pívá. Já dám ještě panáka. A uchuť na panáka. Lidi, já vás mám tak rád, vole. Ty jste mě poslali, tak jsem na úžovku, vole. Kdo mi to poslal jiný než mý pánočkové? No a něco bych řekl. Vole, vy jste mě pánočkové poslali peníze na moji úžovku. Já jich zachráním. A já jsem běžu. A já mám hrozně rád. Když jste mě poslali třeba 100 korun, tak bych byl rád. A vy jste byli kamarád. Pak. Pojďte chustit hrát.
fakt nejdu. Přijeli do Prahy na koloběžkách. Hlavíci z Madridu. Kde je vlastně Madrid? Já mám žížu. Jsem píči, tady je pan Komár. A mám rád, on ují. Alici, alici. Z Madridu, z Madridu. Přijím do Prahy. A kde mají kešeňu, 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 slavíci, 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 slavíci. Na Madridu, přijeli do Prahy a v té práci bonanem. Bony, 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 slavíci, Madridu. Přijeli do Prahy a v té bony, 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 nebo ke. Bony, nemáme bony, nemáme cash, stalici z Madridu. Přijeli do Prahy a chtějí bony. Nemají bony, nemají cash. Nepíčovina, vole. Nedělám nic, už nehraju, odcházím. Jo, jo, promiň. Končím. Nyní mě vynadala. Lidé, kolik vás tady je? 305 cíkaček. Jestli chcete být dalšího panáka za stovku. Je to píčovina. Boseru se pohčiju. Já měl užovku. A já jsem musel na základ na 45 roku. Ne to moc, ale to... A jo, tady je to. A každý pep. Prosím vás, máte někdo stovku? Já vás 8 27 číslo účtový, víte? Kdybyste mě poslali 100 korunů, to je, já s tou měl 85 korun, tak já vám, já vypůjdu dalšího panáka. A umím kolikátýho. Já si odložím dárku, sleduj to. Voleníka se nezbavím, ten nebude chrápat do rána, to mi nevadí. Já budu chrápat v Kavaravanuru. Lenka Hrazdírová mi poslouchá vole. Fotku je, kde stojí Arol a já jsem před ním. Léňo. A je nejvíc. Já si dám kytáku do futrálu, už dneska nebudu, mám ho dát, aby se mi nerozbila, protože já jim mám taky rád kytárku, lidé. Zavřeme si kytárku do futrálu, už dneska hrát nebudeme. Ona už dneska hrála, holka malá, já jim kytárku. Nebudu kupovat, tak já jsem prostě mi kupoval v Pardubicích, v Hudebninách. No, přišel. A ona paní říkala, vy chcete, já jsem kytáku, umíte hrát? Neumím. To nevadí, že neumíte hrát. A vy chcete kytárku? Já ji mám rád. A ona mi dají kytárku. Krásná paní v Pardubicích na Palackýho. To je taková prodejna, oni tam mají kytárky. Kytárky, mají tam různé, nevím, co je. Já jsem si koupil, já mám rád, to bude kytárka. A bude píči. Tak lidé, když pojete stovku, je to píčovina, já si dám dalšího panáka. Jestli mi dáte stovku na číslo účtu, to je 27 a tak dále. Já jsem bude píči, vole. Ale vidíte to, že sportovec vydrží víc než chlastoun. Alkoholik.
Můžu mu volit celou svou pajici. Nebo můžu nastříkat sprejem. A on nastříkat... A tady ještě vodku. Připravenou. Alaho, jak vypadá? To je bole, bole, to je dobytek. Můj jedlej. Je mi jistení, vole, ale si nechaj spí. Tak ty roky. Aleši, jsou tady tví fanouškové, kteří tě milují. A chtěli by tvoje vyjádření k této challenge. Kdo vyhrá teda? Ty nebo já? Jo, večerně souhlas. Kdo nebude se číslo na účtu 27 02 53 37 59 29 100 Kč, já vypiju dalšího panduáka na X. A to nikdo nemůže už překonat. Poslal mi do peníze, proč mi neposlete peníze, nebuďte šmoti. Já si to rozsvědčím. Jedna koruna, Martin, vole, korunu jsi mi poslal, rouček, a tady píču mi na tři seru, koruna, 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 ty jsi poslal samý koruny, 100 korunů, já už kalvoda, Jakub, kalvoda, Aldo si, Bůh, pak si vypravil si dělat. Měl tady zvoní, vole, vopu. Počkej, Roky ne! Jde mi zvoní o půlnoci, kámo, doma. Jdeme se dát live, jde mi zvoní o půlnoci, ty píčo, vole. Já ho cvaknu, vole, to si dělá kozy, kámo. Že mi o půlnoci někdo zvoní, vole. To je píčovina, vole. Ano, prosím, jde mi zvoní o půlnoci. No, co pak? Mohl byste jít k nám? Proč jako? No, tady bylo oznámení. Jak? Jaký důvod? Já streamuju... Pane. No. No ohledně to bylo právě to oznámení. Já se streamuju, dělám si show. No, o co se jedná? Tam jde o to, na streamu vašem YouTubeovým. Ano. Měl obavu o život kamaráda, se kterým tady stream. No, já jsem tady spíš se toho zkontrolovat. Já se tady streamuju si live. To píčů jsou ve zachcený, vy jste městská nebo státní? Státní. To jsou dementi, vole. Ty tady u mě sedí v audio. Budeme ho potřebovat vidět, jo? Pojďte. Budete mít psychopat Bejr, psychopat Bejr. Známe to, jasný. Pojďte, no, jo. Jo, my jsme dělali challenge, prostě chlastací challenge. Prostě výraku na Škodovku. On tady usnul. Bylo to fakt někdo nahlásil, jo? Nekecej. Bož tady slavný. YouTube. Já jsem se trošku zastal, nevadí ti to. Pojď, nemusíš zouvat. Nemusíš zouvat. Já se stejně nemůžu zouvat. Nemusíš. Počkej, já tady můžu mám spíl. A je tady policie. To je neuvěřitelné. Jakože, že je mrtvý? No, že se bojuje o zdraví. To jsou dementi. Že se dusí. Ale, tady spí, jo? Sleduj ho. Počkej, roky ne. Tady spí, jo? Policie. Má tady policii. Ale. Jeden. Jenom spí, jo? Ale trošku jsme chlastali. Aleši! Alešku! Co se stalo? Nic, policie. Jo. Jenom oznámil, že prej se dusí. Aleši! Halo. Je tady policie. Jo. Jsi dobrý? Co? Policie přišla tě zotrolovat. Jak tam je? Je dobře. My jsme dělali challenge chlastací, víš? Ale nic jako... Chápeš, že někdo oznámil takovou píčovinu? Má u sebe kamarád občanku až? Jo, můžu. Musíme získat jenom to tužu. Chápeš, že jsi neopotravil takovou píčovinou? Pládeš. Slečno, chápeš, že jsi neopotravil takovou píčovinou? Musíš se to prověřit, jo? Ale že jsi neopotravuje vás. No jo, tak... Máte důležitý věci, kdybyste dělali challenge. Já mám takovou užovku. To je jeho, vem si tam občanku. Mám tě ho podám? Jo, jestli mi jim dáte. Jo, já tě ho podám, počkej. My tady děláme takovou srandu, víš? Chápeš to? Kámo, já jsem byl normálně pod mostem, dělal jsem show pod mostem a na mě někdo taky dodal policii, kámo. Já jsem byl asi 12 panáků, vole, nebo 14, nevím kolik. Takže oznám to, že žije a je dobrý. Ty vole, chápeš to, že někdo nahlásil tě policii, kámo? To je policie? No, a teď tě nahlásil někdo, že prej se dusíš. Co? Co si o tom myslíš? Nevím. To je hrozná píčovina, nebo to policii.
Takže není... pane olejníku, vy se cítíte v pohodě, jo? Jo, jo. Není vám špatně? Já ho hlídám, já ho hlídám, kluci. Oho, to je kočanda. Nepotřebujete teda lékařské ošetření? Vůbec, já ho hlídám. Postaráte se o pána kamaráda, jo? Já vlastně to můžu otrakou píčovinou. Je to oznámení, já vím, já to chápu. Pane Bejr, my víme, že s tím máte zkušenosti. Já jsem taky dělal u policie. Jo, jo. Takže se na něj jdete bacha, aby se mu nic nestalo. Bude umět spinkat, je to můj syn. Jo? Tyjo, vy jste to, perfektní. Počkej, já se vás můžu natočit. Vy jste nejlepší na planetě. Tak jo, takže jako za nás všechno, jo. Já se ho hlídám, jo, mládeži. Jo, jo, jo. Tak přiřadej, policie na nás. Děkujeme. Že oznámí takovou karabinu, to je nemožný. Tak. To jste viděli na kanál Ale Olejník. Ty už vlastně neotrát takovou píčovinou, co? Opatrně. Jo. O, já se jo. Tady je i žena. Jo. Tak jo, čus, mějte se. Jo, jenom zavři. Jo, díky. Dobrou. Tak to mě oznámil. Děkujeme lidé za oznámení, že jste obtěžovali policii. Roky ne. Obtěžovali policii, aby sem přijela nás kontrolovat. Tak to je minimálně zvláštní, ročník si neposlední. Taky, co si o tom myslíš, že přijela policie? No jo, to jsou blázni lidi. Lidi, vy máte v palici bramboračky, ale kdo na nás zavolal policii? Potravovat policii, aby sem šli, jeli a měli s tím výjezd zbytečný, kde pan olejník se dusí. Ty se tady dusíš, vole, chápeš to, že nezavolal fízny, kámo, na tebe? Co to je, ty vole? Co to je za píčovinu? Vyjádři se k tomu, mistře. Ty budeš mít nejvíc sledovaný YouTube s tím, že já tam přijdu k policie. Ty jim nemá, vole. Tak kafe. Už končíme. Co? No, ale no. Ještě jedeme dál. Ještě budeme. Ne, už nepijeme. No je dobré. Nikdo není zavol policii, ale přijde policie, jestli žije. Chápeš to, lásko? Já chci, že pít. Já mám žížu, máš žížu? Chápeš to, budeš nejvíc sledovaný syn na planetě. Protože na to přišla policie, jestli jsi živý. Ty buď ticho, protože malá spí, jo. Ona zavolala policii, no, lásko. Chápete to. Co si myslíš o tom, že nazvala policii? Já pustí to má. Nazvala policii? To je jedno. A nazvala policii, já bych tě nebol, já bych tě nebol. Kde bych tě nedal, ne? Ale už jsi to končil. Aha, no má, pověteče, ty má. Ale šál, že jsi pusu, nebo... Chápuš, že někdo otravuje policii? Už to taky se uklidnil, no, už končil. No, a konec. Jak jsi spíš, lásko? Ne, už jsem to vylela, nic nemá. Já, ty jsi tu byla můj rům. Já mám vodku. Tak ne, no, ty kámo, aby jsi šál v té policii. A končí tady. Ty jsi největší král. Chápiš, že já chtěl hodně státní policii. Mám to ukončit? Ne. Hele, my to chceme ještě. Já, policie, nech. Já, ty vole. Ty jsi, že tak já chci se pít. Už nebudeš. Alešem. Kámo, víš to, si představíš, že k nám domů můžeš za policie kvůli tobě. Jo. Děkujeme oznamovateli, který oznámil, že Aleš se dusí. Ale lidi fakt, ale jako to udělá, tak jste hovada, jo. No. Myslím, že já bych to nechal tady. Policie jo. Te dneska, jako byli ještě v sobotu a tak dále, jako mají jinou práci, než prostě kontrolovat, jestli já už je naživu nebo ne, jo. Jsi naživu? Zazvoň, a ty teď zazvoní. Ne, ale fakt lidi, to je fakt ubohý od vás, jo. A to já hejdu. Zazvoň. Já hejdu, vole. A teď zazvoň. A proč by to dělal hejdu? Já hejdu, vole. A kdo to udělal? Ta pičovina, ne. Ne, a proč by dělal hejdu? Já ne. Já si myslím, takhle asi se najde více, jo. Ale fakt jako... Na mě zavolali, jsem jako, dělal s tím pod barvou mostu, tak mi zavolali policajty, já nemusím policie, kde, jestli žiju. Jako fakt jako tohle to, fakt jste přehnali s tím letím. To jste otravujete, protože ty policajty mají jinou práci. Co byste říct, pane policistovi? Třeba by teď měla být někde jinde, ale tady u Bejra kontrolovat, ale šip, jo, fakt. Že to bylo zase... Využívat, že to bylo... Ty máš policisty ve streamu? To máš nejvíc na planetě. Já nevím, kdo má policajtí. Já jsem to natočil, oni přišli z kontrolací žijeli. Chápeš to. Utři si tu pusu, prosím. Jo. Víš, kolik máš policejní číslo, když zavoláš? Kolik? Kdyby jsi chtěl volat? 150 kolik? Tak už to běžte spát. Jo. Ale já chci odvíst. Ty odvezeš? Ty vole, ještě mi usne v autě, co s ním budu dělat? A půjdu s váma. Běžte do karavánu. A půjdu s váma. Nemůžu nechat tady malou.
A je šáru, bože. Hajru, hajru, domů. Ne, hra spí. On se do domů, vole. Chceš spát tady? Jo. Tady? Tady, vole. Tady. Tady. Tak si spí. Tady. Tady. Tady, vole, to je Marta. Já si se pít. Já, jo. Slyšíš? Jo. Nebudete pít, jako. Pít ještě, vole. Ne, nebudete pít. Poslouchej, ne. Až to ukončuj. No. Víš to? Co? Už to víš to? Kdo vyhrál? Já. Ne, já. Ne. Jste vyhrál nebo oba dva? Kdo vyhrál? Já, nebo nechám to bajt. Ty jsi na další polic? Ne. Nechám to bajt. Už to ne, jsi trapný. Pojď. Jsou trapný ty lidi, fakt. Já jdu. Já jsem ukázal hovatský průkaz. Ty jsi bez tak prohrál svůj. Ty máš hovatský průkaz. Sráči vás. Ne. Prohrál svůj. Jedna jedna? Ne. A ty jsi zdusil? Ne. Jo, mrtě. Po ty hlasy budeš tady sbírat, že? Mrtě. Dáme si... Já jsem ho nechal, ty. Dáme si remízu. Aj, levo. Dáme remízu. Ty. Co? Ne. Jedna jedna. Ne, už ne, ale tady... Kámoši. Vyšel zabít. Hele. Komára nezabíjej. Nezabíjej koní, pásko. Lásko. Jau. Lásko. Jau. Ne, já jsem proti. Kurva. Já jsem proti. Že to je ten. Počkej, vole. Že ten kousne. A on chce žít. Tak já ho dám. Já, ne, já nesu. Ne, ne, zabíjej ho. Ty to kousne, to šeršen. Ne, ho zabíjej, ne, ho. To šeršen. Ne, ne. Nezabíjej ho. Jdeš. Já ho nechci zabít. On to nemůže. Ty chceš šeršen, ty kousne. A on to zda nemůže, že jsi šeršen. Ne, nezabíjej se šeršen. Já zabíjel, vole. Když ho chceš žít. Kde je? Ale nic se nechci žít. Ale si už vypadní. Pojď zabíjíš olejníka. Nezabíjí olejník, ožraní. Věš to. Zdravíme všechny fanoušky. Děkujeme, že jste zavolili péče. Ale že ujde, aby zavolili péče. Ne, mladší je. Proč to zabíjíš? Lásko, já mám rád komár, ty bzuky. Ty jsi zlá. Už buď ticho. Jo. Aleši. Běž pryč. Co si myslíš na to za péče R? Jo. Běž pryč, vole. Aleš, budeš spát tady? Ne, nemůžu. Chceš spát tady, nebo jsi domů? Ne. Běž pryč. Kde chceš spát, mistře? Aleš, jestli ještě jednou přijdu. Promiň. Ne? Jako vám spí. Žena má do dobrý kozy? Jasně, jako lepší kozy než moje žena. Je mé pruser, vole. A má žena kozy má za 6. Je mé... Sádný, ti si zaplatil kozy. Chtěl bych, aby tvoje hejdy měla za 60 tisíc kosy? Víš, že mám průser, pojď. Aha. Pojď si je? Já jsem nedal pojď si. Ale průser, vo. Proč jako? Umíš si představit, že jsem nedal pojď si, aby přijeli? Byla to slečna, taková na zlá, pán. A byli hodní, ale policisté jsou hodní. Lidé, kdo si myslí, že policisté jsou zlí, oni vykonávají svoji práci. To znamená, když někdo je zavolá, že Aleš Olejník tady umírá. Neumírám, počkej. Vole. Prrrr. Tak, no, to je dobrý. Přijedou. Máme pruser jak piče. No, teda. V čem jako? Máme pruser, vole. Proč ty můj kocourku botá? Ty jsi boták nebo bez bot kocour? No, to je rozdíl. Jestli máš boty nebo ne. Dáme si panáka, mu chuť na panáka. Jsi pičo, bro. Kdo vyhrál? Řekni to. Ano, pruse. Ano, rozpad. Nespí, haj. Koně vzeli. Nevolejte policii. Kdo zavolá policii? Takový dement. Proč to zavolají policii na tebe? Nevím. Máme přeci komenty? Co? Policie, ty budeš mít velice sledovaný stream, abych ho chtěl, abys podal ten stream. Ne, ty máš živě, živě policisté. Já ho mám poširej. Máš radost? Já. Ty si představ, že my pijeme a znáš třeba policisté. To je nemá. No, ty policisté, ty vole, to je byla policie, ty vole. Kočka zlatá a pán zlatý. Oni byli za zlata, oni přijeli až do prdele. Tvoje žena mě poslala taky do prdele. Ne, ty jsi hodný. Pej. No, protože jsem hodný. Já jsem hodný. Ty jsi hodný kluk. Víš o tom, že nám opravil všechno možné?
Ty si opraváš malinký kutil. Oni toho tady lidi říkají všude. Ty jsi chytrý kutil. Ty vole, by se dokázal všechno. Ty opravíš všechno? Jo, jo. Jsi mi postavil hodně baráčku, já tě mám rád. Jo. A chtěl bych se dále s kamarády. A všechny průse jsme všechno udělali. Hodně, průse, jaký? To nevím. Chceš být Spable nebo ten Hurvínek? Co chceš být? Já bych chtěl být možná Hurvínek. Ty vole. Tak bys si se vybral? Spable nebo Hurvínek? Co je lepší? Už tě mám třeba rád. A taky tuk. Já nedám ti. Dej mi to hopinky. Drž mi posu. To je hnusný, to mě nebaví, dělost jako. Ale ruku ti dám takhle. Tě mám rád, jsi mi kamarád. Já vím. Jsi se mnou přišel, já jsem 2000. Ty, co? Já jsem pak uzadil za kafe. Ne, já jsem byl v Baxardu v Austrálii. Co? Já jsem na tady myslel. Ty mám, že tady to vidí, vole, kolik jsi lidí? Baxardu, Austrálii. Baxardu, Austrálii, já jsem tady myslel. Jsme ty vole, myslím, že to vidí lidi teď. Ale mi to nevadí. Aha. A mám tady rád? Až taky vládí lidi. Já. Ale to si nevíš, chůvení. Jakoby to, co se šula sráč, vole. A jsi malinký, jak jsi kochtal, že jo? Jo, jsem kochtal, no. A jsi přijel do autobusa, nemohl jsi říct, co ještě na papírku napsaný. Ty čuráko. No kam jsi? Ty jsi přijel panu autobusákovi říct, že... Řekni, kam jsem chtěl jet, a já pak řekl, OK. Ty jsi řekl, do pan do byt. Tak kam jsem jel? Kam jsem jel? Do pan do. A to bylo. Ty debile, vole. Ty jsi normální. My to jsme udělali. Ty debile, my to jsme udělali. To by přebyla pojď? Ty debile, my to jsme kurva... Nevypínej to, vole. Nevypínej to. Já si s tými, co píšou. Máš tady stále 300... Ale píšou, co chtěj. Vy jste jsme udělali, ty kokotéry. Nevíš. Co? Nevím. Můj děti, mám tě ty debile, a to mě nezajímá. Vy jste jsme udělali, ty debile. Co? Vy to vole rozblovali. Clash? My dva. No, a kdo to udělal? My, já jsem to vymyslel, tu píčovinu. A kdo to udělal? Víš, že to udělal. A víš, že mi to bavilo, kurva, nebo jsi s tebou. Nebylo to. Ale bylo to dobrý. A my jsme to rád, že jsme udělali. Je to bylo dobrý? Jo. Strandek jednička, strandek. Mě to bavilo. Tejden ne, to píči, ty jsi píča, vole. Ty jsi píča, vole. Já tě mám rád, vole. Já tebe to je čurák, by se mnou jako ty. Takového čuráka, vole, nenajdeš. Nikdy by to se mnou nejdeš. Vole, kdybys hledal čuráka, jako, tak ho nejdeš. Ale čím měl jsem ten scénář, ne? Já jsem nejdeš zvaknul, kolínko. Dělej, dej mi. Bavilo tě to? Jo. Vadí, půj. Jsi borec, vole. Tak počkej, ty jsi takový čurák. Největší. Že jako čuráka vlastně ne. Já je tam rozbiju všechny, vole, já tam jo, vypálím, vole, co by to. S tím jsem upálil. Neříkej to. Ten kleš mě seré, vole. Já vím. Já ti udělám, já udělám takový zlo, vole, že to budou psát v Austrálii, vole. To budou, no. To budou hodně. Chápeš to, že já jsem není nasraný? Já to vím. Já takový ale poslouchej. Zhebnu live. Poslouchej, jako bylo to vyživný. Ty píče, a jak jsme se na vás zde smáli, pohledej si to. Jak ten dement resíček byl v píči, vole. Oni nevěděli, já nic mají dělat. Oni nevěděli, vole, s kým mají tu čest, vole. Nevěděli, jo. Nám přijdeme tady rozfák a my celý ten kleš pochcaný, vole. Takže oni vlastně nevěděli, co mají dělat. Ne. To padeli, vole. Dáme se páka ještě, myslíte? Máš chuť? Kde jsme? Československá republika. My jsme v Československu. Hodíme to NG domů. Ty jsi se narodil v kolika roce? V kolika tým? Já? No. To vlastně. Byl jsi Čechoslova, nebo jsi jen Čech? Je to maše. 89. byl Československo. Ale máš to jedno. No já chci bavit, že jsi Čechoslovák. Můžu tě pochřít, nebo jsi Slováka. Můžu, jak cokoliv. Jsi Čechoslovák. Já jsem taky. Já chci, abychom se spojili se Slovákem. Jsou hodní kámoši, já mám rád. A víš, že tě nemám rád? Máš mě rád? Nemám. Vidím, že bez něj žít. Já tě nemám, brat. A máš? Nemám. Bro. A vím, že máš. Nemám. A jsi můj největší kámoš, prakticky. Já nemám. Po roky domů, jsi druhý. Mě kamarády mám. Nemáš kamarády? Nemám. A kde jsou hajzly všechno? Všechno se serou takový hajzly. Skurby se nímo. Kde jsou metky?
Jo, a když já ti dám o půlnoci, když jsme rozháleni, tak ty půjdeš, kámo, já to samý. Takže o půlnoci ty chcanko přijet mě, vole, na nádraží. Já tam přijedu, hele, takhle. Tak a já přijedu taky, ty píčo, já tě nedám. Ty mrtko, skurvená, zostaraná, vole. Já tě nedám, kámo, když o půlnoci zavoláš, ty staráčko, já přijedu, vole. Ty staráči, skurvenej, vole. Takže rád, že jsi svině, vole. Ty staráči, skurvenej, vole, já jsem schopný přijet. Já tebe, vole. I kdyby bylo, vole, nevím co, vole. V Austrálii, kdybys přijel taky v Austrálii. Přijedu, přijedu, přijedu. My jsme tady spolu, vole. Já nevím. Nesadně, to píči. Já... Dáme si koment nějaký? Ne, nechci. Kolik tady lidí? Nevím. Ty máš 340 lidí, jsou hodně lidí, oni tě mají rádi. Jo, nemají, vole. Smajlíky udělej. Já už to nemůžu dělat. Tahle je do prděle. Myslím, že mu ta hlava, ty píče, to by taky to tak podal. To je píčovina, to je krásné. Co jsem zase udělal, jo? To je zase vymyslel hrozný hovno. To udělal ty, vole. A ty jsi to vymyslel, já jsem se jenom přidal. Obočí, oni chtěli, aby ti bojují o obočí, já tě nebojují o obočí. Ne, vole. To je píčovina. Víš co, byla věc, vole, co jsme ještě, malovali, vole. Pošlete nám 200 korun a my si máme dalšího panáka. Ne, my vůbec. Já ne, já nechci. Vypil by si dalšího panáka, kdybych jsme... Ty můžeš jim mluvit. Nemůžu. Já jsem mluvit. Erpeny a máš třeba policie. Určitě byla, teď tam byla policie. Tady byla policie. A byla kočkarna zezlá a měla krásnou postavu. Ty jsi kdyby byl policista, aby si s ní sloužil. V noci, večer, abyste spolu zavřeli v autě, co bys udělal, přiznej se. Co bys udělal, kdyby si byli zavřeni v autě? Noc? Za slečnou? No. Co bys udělal? Hele, no. My děláme největší show v České republice. Ale co bys udělal, za slečnou policistou, byl to policista a byl jsi s ní v autě o půlnoci. A co bych, jo. Šáhnul bys si třeba na pepínu? No. Že jo, to je normální. Jako, jsem zdravý kluk? Že jo, to je perfektní. Asi taky. Hele. Ale tebe vidíš, mám ženu, ne? No to, já taky mám ženu. Já bych se nepřijel. Ale víš co? Aby jsem si znal, jako by. A aby se blbý? Ne. My jsme začali úplně na nula. A jsme kingové. No. A budem, až pomlátíme to lesíčka, všechno počneme do Polska. Já otevřím si Mikleš. My jsme lepší byli. Ale my jsme, ty vole. Jsi by moderátor nebo ale proč to děláme, ty vole? Ale jsi by moderátor ty nebo já? Já nevím, ty? A jsi člověk kuchtá, blbě, divně, ne? On nevím, já jim mluvím, ale. Ale on je větnamský píčus. Ale on není, on je větnamec. Jo, on přišel z Větnamu a on tam barášel v Lajži. A přišel na to, že tady je víc masa, vole, tak jsem přijel. A už se ne. On není jakoby špatný člověk, ale... A je to větnamec. Máš ho rád? Já? Nemáš, víš? Já nevím. Je to hajzel, bo. Ne, nevím. On to je svině. Já jsem ho jenom přijal kvůli tomu, že jakoby, že, a... že bude se mnou kvůli tomu. Prachům. No, jasně. A jestli jsi hrát prachy, možná to prdele, ne. To je svině, bo, malá. Jenom, že on ty peníze vůbec tak nemá, vole. Ve svině myslíš, že nemá? On má? Nemá, vole. Ne? Ale sáje, vole. Chci dělat prdele, vole, s tou píčovinou. Co dělá? Myslíš, že Kleš je dostal se jako vyjádá peníze? No jo, myslím, že jo, to píči. To je kurva sledovaný, o tom mluví každá píča, vole. Já jsem byl včera na pouti a měl jsem to zničil za scéně. Já jsem včera na pouti měl asi 8 lidí. Ty jsi byl na Kleši, na pouti. No. Pojďme se... Nebudu tebe tam tahat. Já jsem na Kleš a asi 100 lidí jsem fotil a pojď jsem toho kreténa a lesíčka. No, to je pičo. Na hovno, jiný hovno. To je pičo. Chceš lepší? Ne, já nechci. Já ti řeknu... Počkej, tak tady opři hlavu. A vyčel pana. Opři se hlavu. Vy jste lepší? Ne. Přichovat bajdy. Ne, lepší. No, fakt, ale jako, to se je dělá. To je největší bole, bore. To se je dělá, pane. To je můj kamarád, je to lepší, obočí, obočí. Jako, samozřejmě. Můžete bych si volil obočí? Nevadí to. Co? Obočí, ještě je lidi, abych volil. A já, moje vajdy, co je dělá. Obočí.
Ty jsi retardo. Ty jsi bez obočí? Ty jsi byl... Ale než náhodou? Počkej, mi napadlo. Ty jsi prokazoval se občanským průkazem. A... No? Bylo, co? Tak, a máš ne, prostě. Ne, už jenom dokončen stream. A máš prostě. Já jsem furt prdeli. A co? Já jsem taky průseru a já jsem moje motáši, to je takový motáši, no. Znapíčím. Ale co budu dělat, ty vole? Já, to je live, tady to? Jo. Jinak seš srap, vemu to obočí. Oni chtěli tě vodu v obočí, chceš to? Ne? Ježiš, mana, vole. Ať to vodí, myslím, to vkrát. Ježiš, mana, ty nemůžeš. Ale to? Seš srap, ty vole? Pro. Vy se seš? Nevíš. Seš normálně retarda, vole. Chceš to v obočí zlochnu? Ne, seš retardovaný. Co se děláš? Učuj to, vole. Ať tě zlochnu. Budeš perfektní. Ty co seš? Retarda. Hm? A ty jsi dva retarda. Jo. Jo, pravda. Páde, že jak jsme šli po ten spal, já jsem tě pustil na provazu do ty píčoviny. Ty píčo. Ty kdyby to vymyslel jako píčovinu. No to bylo hrozný. To já chápeš, ty, že my jsme tam takovou kravinu udělali. Ty píčo. Ty jsem běžel jak blázen. Tak to něco bylo dobrý. A to byla hrozná prdina, mně se to hrozně líbilo. Mě taky. Víď? Hmm. Máš hrát takový píčoviny dělat? No. No jak jste, máš to rád, vole. Jo, víc, já se bavím. Tak to si vím, že tolik let se bavím. Že jo? Hmm. No co budeš vzpomínat ve stáři, na píčovinu, no, ne? No právě, jo. Že jsi si doma z hejdy, to je píčovina, ne? No, jako můžeš občas nic. Jako vem to všechno zpátky. No. Tak jakoby, na čem budeš promýšlet? Ty vlastně z nikoho se stal zpase jakoby slavnej, že jo? I ten Clashem všechny. Ale já, no tak Clashem jsem slavnej díky tobě. To jedno jsi prohrál, to je jedno, ale šel jsi tam, víš? Jo, jasně, ale potom to jsem slavnej díky tobě, že jo? Já vím, ale proto tě mám rád. Protože prostě tě mám rád. Nedokážeš opravit všechny věci v baráku. No, ale jsi hodný kdyby nebylo tebe, tak tam ani nejsem. Pojď, je to pravda. To je pravda, to si tě správně. Kdyby nebylo tebe, tak ani hovno. A jsme tady píče, já jsme trénovali. Píče. Zbývá baterie. Ty máš další obrovský stream, už ti končí baterie a my to budeme ukončovat. Máte nějaký dotaz na pana Oledníka? Mě tě poslal kámo 200 korun teď, live. 200 korun, poděkuji mu. No, děkuji moc. Počkej, já nevím, jak se jmenuje. Jiří... Hele, já domů už nejvedu. Protože jsi tady do toho poslal Brabec. Jiří Brabec ti poslal 200 korun. Jo. Co bych měl říct? Děkuji. Když ti nepošli 200 korun, to je dobrý. Děkuji, Brabce. Ale dej mu nějaký song, Brabcovi. Brabec na střeště. Ty vole, už se mi děláme, ty vole. Palec. Uvědomuji si to. Postaral se jak kanec. Je to pan Brabec? Neříkej mu sranec. Je to pan Mazanec. Brabec, Brabec, Brabec. Postaral se jak kanec. Myslíš, že to je pěkný song? Ale musíš volat, že se jsme čuráci. Nevíš. Ale bys chtěl být Brabec? Víš to, vole. A bys byl v Kauflandu a v Globu se bys... to vůbec, vole. Já chci Brabce a on by řekl, bys Brabec. A bych se zeptal, palče měl Brabce? Počkej, žena. Buď přijde Heidi? Já počkej, Heidi nepřijde. Dá ti přes desku? No, mě ne, tobě. Pojď, že ho najem rád. Já taky. A kdybych neměl ženu, tak bych ji přebral. On je hrozně zrušuje tvoje Heidi. To kočka. To bych ji chtěl. Myslím, bych ji mohl mít někdy. Bys mi ji půjčil? Chci jít do Rožky, vole, rovnou, nebo... Tak já si nechám zdát o ní. No. Můžeš se o ní zdát? Můžeš se nechat si zdát, no. Ona je starší paní, ale pěkná. No, závidím. Měl ženu bych ti přebral. To můžu říct, jako, že to je fakt pěkná žena. Pěč, pojď. Tohle, by co? Jsme spolu celou dobu prožili. V Egyptě, mega. V Egyptě a všude. A pojď tam, jestli jsem mu kamarádi, já jsem rád. Já nevím, vole. Jsem mu kamarádi, řekneš, že jsem mu kamarádi. Já nevím, vole. Hlavně nepošlo další peníze. 200.
Sekund další, Jiří Prabec další. Napojď si to. Kamaráde, tam by posílili peníze, prostě mají rádi dvě lidi, když jsi píčus. Mě. Já mě nemá... Píčus, že by měla rádi, bo. Pošlete mi peníze, posílat na číslo 27, 0, 2, 50, 37, 59, 20. Ale počkej, teď záleží to, kdo je lepší. Ty. Kdo je lepší vlastně. Kdo je lepší. Ty. Ale my dva jsme nejlepší. No počkej. Ty jsi lepší. Ale my dva jsme nejlepší. My dva jsme no, to jsme, to je pravda. To zase jako můžu říct. Jak jsme ještě na toho Grznára, jak jsem se převlíkal, to byla hrozná prda, ne? To píči, ty, já ty jsem vůbec nevěděl, co udělám. Neříkám ne? Nic. Bavilo tě to? Neříkám, jo. Jestli jsi to věděl? Jo. Měl jsi zdále raz jako píču. Neříkám nic, vole. Ty pičo. Ty pičo. To má Česká republika, já to šumělo. Co měli? Neříkám ani hovno na tom. Ty pičo. To byl scénář, ty pičo. Ta staračka. Ale my jsme to nechtěli, ale. Škoda jsem neklepoval, abych ho skáločkoval, ne? Ty vole, díky bohu. Škoda, já bych ho chtěl skáločkovat. Já vím, ale díky bohu. Nevadí. Díky bohu, že to nepadlo. Chytější synu můj mladý. Ty pičo. Tak, dáme si dotazák. Jsme tak, na kanále Anží. Ne Anží, vole, Oledník. Co? Dej si panáka. A dej mi peníze a panáka. Proč mi nepřeši peníka na čísla? 27 02 53 37 59 29 10. Jdeme pošlo stovku, dáme si dalšího panáka. Dáme si panáka, zvládneš to. A ono to, že nám vyhledá. Úplně, jo a jo. A až si dám z toho víno, nebo píbo. Já jsem nějaký jen stavečku. Tak jí brní nohy, vole. Pojď mi brní nohy. Nevím, je brní prst. Prst? A jo. No má ještě brní nohy? To nevím. To je divný. Oh. Poslal mi jeho peníze, já se podívám, kdy mám druhý mobil? Ne, už nikdo neposílej tady nic. Ono už je po půlnoc, my už stojí moje botu. Oh, osmě ty píče, 4 hodiny, jeden píčovinu. Ach oh, jo. To je hrozný sračko, jiný hovno, ne? Takže teď pojedeme za půl hodiny. Pojedeme pravdu. Celý, jak to je. No, pojď. Takže počkej 10 minut a za 10 minut už jdeš. Za peníze lidé, já jsem chudý mladý muž, relativně, ještě mi není tolik. Kolik je, počkej. 45. Kolik je, vole? 5. Pojď mi jenom prostě 100 korun. Kolik je, vole? Pojď. Dělej. 45, já mám chuť pít s tebou, ty můj kamarád. No, a kolik máš peněz? Málo. Tak to máš vždycky, vole. Já chci mít víc, já si... No, to nefunguje. Užovka, abych jí mal rád. Abych zase... Ale já jsem si to nepůjde zachránit. Já bych... Já jich chci zachránit. Já 40 000 nedám, že si jde píčovina, ne? Když to bude toho mistři... Pan... To jsem vožil jak král. Ty si úplně modrej. Co? Nebo šmoulaj? Dáš. Jo, já jako dělám jako... Viděl jsi šmoulí vesnici? A to byl Gargam, ne? To byl zásvině. Tak jako. Takže za chvilku pouštím... Znáš Gargamela? Gargamela? Neznam Gargamela. Dobrý. Počkej, doma ještě poslapy. Tak uděláme rekapitulation dnešního streamu, který trvá 4 hodiny. Kolik jste mládeži poslali? To jsme tak dlouho. No, ty píčo. No, 26. Od 26. jsme poslali. Počítej to. 100 korun, 200, 300, 200, 500, 600, no, 800, 800, 930, 1030, 1130, 1230, 1330, 1530, 1630, 1830, 1930, 2030, 2100 zhruba, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, to jsou koruny. Zhruba 27 jsme dali spolu, kámo. Já tě mám rád, to je moji užovku. Já tebe nemám rád. A máš rád užovku? Já. Chtěl bys se mluvit na výpravu, kdyby si ty, já to pojedem, a Jiduška. Ale to bude velký. A bojíš se líbat s Jiduškou? To bude velký, jo. To bude největší. Ty jsi na mě je to chodovatka, já jsem tě měl. Já vím, no vole, já nemám času na to. Proč jsem nejel? Já jsem sebe jezdí. Kde mi pošlo 100 korun od této doby, je tam koruna Martin Rouček. Kde mi pošlo stovku, tak já vypiju dalšího panáka. Kdo mi pošle 100 korun teď od té doby, že tam je koruna od Rou, a už tady máme dohromady 36, já už mám kámo 36 tisíc, takže mám rád. Já opravím užovku, já s ní budu,
Já se s ním miloval. No, dobrý, to se zajímalo. Kolik je jakoby škrcení? 48 krků musím. Mě chci škrčit? To je kouka škrtil. Bože, to je škrtilí, to je tvůj kamarád. Jo, jo. To se to nevěděl. No, zapomněl. No. Pošleme se na stovku číslo účtu, já si tam našel panáka s mistrem Olejníkem. No ne, my peníze nechcem. Já chci. Tak, na co? Na užovku. Jo. Jo, hodná užovka. Roky tam spí. A na číslo účtu, ale to přečte, protože to má tady na papíře. Já jsem úplně v pedeli, vole. Ten papír, vole. Tak, na číslo už. Já, vole. Promiň. Já vám zlobím palec, vole. Šaču zaspí. Čů. Ty seš to má čů, vole. 27. 27. 0,2. Já to řeknu, vole, rád. 53. 37. 37. Kde jsem? Počkej. 27,02. 20, 02, 50, 30, 7, 59, 20, 20. Když bude stovku. No, já si dám dalšího panáka s Aleškou. Jo, jdeme do panáka. Ty vole, to je takový retardá, vole, to je možný, vole. Počkej. Vole, já... Co? Dělej, povídej. Jak já? Poslouchám. Poslouchám, vole. Viděl jsi někdy v životě co? Sovu? Jakou sovu zase? Pálenou. Tak vole, už je fakt. Ale nic. Je sova pálená. Nic, pokoj, vole. Tak, je to jasný. Sova pálená je tady, možná třeba přijde, nebo přijde. A proč je pálená? Já nevím. To je divný, víš? No je to divný, Myslím, že to je. Ale se představí, já jsem sova pálená. Tak, je to dva. Tady, hele! Tady jele! Už je to za 100 korun aspoň. Hovno, nic! Nic! Ale chci že přijdeš do krámu a řekneš, že já jsem slova pálená. Ne, to nemá cenu s ním. Je to divný? Ne, je to divný, protože voda tady, nevím co chceš? Když přijdeš do nedostaneš krámu a nic, dobrý den. A dobrý, nedostaneš nic, vole. A jestli řekneš, že jsi slova pálená? 2, 7, 0. Ať mě pošlou stovku. 2, když jsem měl stovku na ní, prosím. 3, 3. 3, 7, 5. Uvedu trojku dolů, to je mostovek. 5, 9. Já vám to řeknu znovu, ale ještě neznám. 27, 02, 53, 57, 59, 0, 20, 10. 27, 02, 53, 57, 59, 0, 20, 10. 27, 02 a tak dále. Ale nejsiš na hodou, retardovaný to? Trošku. Ty vole, nemáš nějakou nemoc? Proč jako? Já nevím. Tuhle jsem měl HIV a já jsem to rozchodil. Fakt? Já jsem šel do HIV a měl jsem co to AVIV. Je? AVIV. Co to je? HIV? No. AIDS? A jsem to chytil jakoby nechtíc. Tak. A jsem to rozběhl. Tak, psychopata Bejra, tady máme live v nějaký... Nezlení, vole. Myslíš, že mi poslední stovku, že jsi pan? Já ti dám stovku, prosím tě. Myslíš, že bys vycházel jeho panáka se mnou? A já ti dám stovku. Ne, nechci o tebe, já jsi o fanoušku. No. Transparentní účet. Ten účet je to... Proč se není účet transparentní? To je divný, ne? Hele, mě tak napadlo včera. No. Včera. Včera nebo dnes? Včera. Ale ne. Dneska ne. Včera. Ne, prostě nic. Jestli jakoby... Pojď. Tak pojď. Ty vole! Co pak? Ty vole! Jo. Ty píčo, pojď tam jednou. My jde poslal 3 000, ty píčo. No dobrý. 3 000 mi poslal. Jo, to by je oprdele. Pojď mi poslal h***. Jo, to by je oprdele. Počkej. Ty poslouchej. Mám dělat, ale ještě jsi psychou, ale... Ty poslouchej. Jezím, že se máš. Kurva, můžeš poslouchat. Prosím, použij jen pro sebe a svou rodinu hezký Honza. Ne, neumím. Honza, hraj mi poslal 3 000. Ty vole, nemůžu poslouchat? Honza hraje. Jo, dobrý. Tisíce. Ty vole, ne, já šáje na mě, vole. Já ti chci udělnout ucho. Aha. Pojď poslal 3 000. Jo, dobrý. Hele. Ty jsi jdeme, hele, hodnej. Jdeme. Kdo mi poslal 3 000, hele. Hele. Pojď ten nul, ty píčo. Nevím. Fakt to je 3 000. Jo. Vidíš to, vole. Ty jsi... Kámo.
Herák Jan, ale to není Robin. No to není Robin. On tě no, rád další psycho už. Máme počkej, tady... vole, do piči, můžeš poslouchat. Kolik mají peněz? 36. Můžeš poslouchat? No. My už máme 36 tisíc. No a jsi teda retardovaný nebo ne? Jsem. Jo. No je 36 tisíc. 36 tisíc. Chápeš to? Jo. A mi poslal 36 tisíc. A jsi retardovaný. Jo. Jo. A chápeš, že mi poslal 36 tisíc nějaký člověk, který šel. Asi víc 3 tisíce poslal mě. Jo. Protože jsi úplně debil. Jsi nemá debil. A umíš si představit, že mě poslal 3 tisíce. Jsi úplně debil? A to je hodně kluk, ne? Chce jsme udělat, jo, ale samozřejmě. Ale ještě jednou zakapitulujeme. Ale ještě, abych to použil jen pro rodinu, ne? Ty pičo, ty tam máš, tam je 17 tisíc, ty vole. Ne, už mám doma 36. Ty vole. Myslíš, že opravím živovku v kompletu? Asi jo. Ty vole, můžeš... Pane spolu jezdit, budem houkat majákem. Ne, jo. Pojď se mu jezdit houkat majákem. Jo. Houkat majákem. A maják. To prdele. To je bodrý. Ale my jsme spolu dokázali jako věci. Lidi, všem děkuji za podporu na to. Poděkuji ty, tak. Já nevím, co říct, abych se tady jsme ven. Rozbrečil. Děkej. Děkej, děkuji. Všem vám moc, já nevím, co říct, lidé. Je to československý vůz a já díky vám ho zachráním, že na už abych ho vyhodil. Já jsem myslel, že ho vyhodíš. Ty jsi taky chtěl, aby ho vyhodil. DNG? Asi. A řekl, že máme prý do prdela. Oba dva. Já jsem ho chtěl utratit. Užovku a ona na mě koukala. On má takový oči pěkný, světý oka. A já jsem neměl srdce utratit. Víš, co jsme je dokázali? Všechno na světě. Jsme dokázali největší show v České republice. A my jsme zachránili moje malinkou užovku, která je krásná. A má dvířka, světý oka a houka. Já si vím, že ona vyšla do šroťáku, chápeš, to je by brečela. Ale můžu říct, je to live? No, to je na tvým channelu, pičo, skupu, no. Malinké. Můžu říct, vole, že já jsem to chtěl všechno zrušit. Co? No, chtěl jsem to zrušit. Ten co? Live stream. Co? Všechno, nevím, nebavilo mi to. A že boví se mnou. A řekl jsem jako, že OK. S tebou. Chceš banán? Jo, banán? Chceš banán? A tamhle jsou na stole banán. Tamhle netlaž do mě, chceš pěstí? Pěstinky. Chceš pěstí? Chceš dneska s Máti, jo? No ne, že prostě jsme udělali něco. Mějeme srandu, prostě. No, jasně. My jsme prostě jakože showmeni. Ty? Show a meni. Ty? Show a meni. Počkej, show a meni. Meni. Tyjo, a teďka... Na nás kouká třeba... Víš kolik? Kolik? 310. To je pěkný, já jsem na tvém ženlu, to je dobrý, ne? Jo, máme nějaký dotazák? Tak posluj, ještě. Dotazák. Už bude... Co by řekla? Tam spát, už tam bude spát, no je to jedno, ale ještě tady je vítané, jo. Ty spí, vole. Počkej, co řekne tomu to, počkej. Bebe, ožraník, vstávej. Budeme chlastat dál? Můžeme jít dál. Chceš dát panáka? A jo, my jsme ještě nedodělali. Máte žádný video? Ale mistere to, víš, co ti řeknu? Ne. Jakoby to vybírání těch peněz. A je to na užovku? A ani to je pičovina. Ale no je to pičovina, ale... A byste nám platit za 40 tisíc, to zaplatí mý kamarádi. A je to Československý socialistický vůz. Tak to zaplatí, vole. A jedině pomohli bych hodně. Já vím, jo. Lidé, já všem děkuji za podporu mé užovky. Žena řekla, že to vyhodím do píči, že to je píčovina. A já jsem řekl, já zkusím na to vybrat peníze. Oni mi poslali peníze. Jo, myslím, že se tomu divím. A mi poslali peníze. Víš co, ale já vím. No tak samozřejmě, každý pošle peníze, ale jakoby... Ty jsi taky utratil tu užovku, víš? Jo. Já bych jí normálně nechal, vole. Ale to nemůžeš, to má, ona to... Ty vole, dej to blbý, vole. A když to kouká? A nepřeseli jsme to malinko. A to kouká. Já vím, že to kouká. Ty bys usnul, ale že bys si utratil malinkou užovku. Je to krásná. Já nevím.
A je bude hodná. Podle mě se to přesral. Pojď. Budeme jezdit u Jovko, budeme houkat. Já vím. Vezmu na svatovní cestu s Heidi. Ale to je jedno, jestli to bude s Heidi, nebo se mnou, svatovní cestu. Ty jsi mi svatovní cestu s Heidi. No to je jedno už, ale my jsme to asi malinko prosrali. Čem? Neměli jsme to dělat. Co, ale že ho nevidím, my se motali. A s Heidi. A Heidi hodně jsem mohl rád, já jsem... Já taky, teď. Ať s náma dělá kraviny, že se... Jo, ať to prděl, že samozřejmě, ale... A to bude moc vážně, jak myslíte. Ale... Je to takový... Au. Jako je to dobrý, vole. Je to super... Může, když může říct s náma se... K nám se ještě vyště do bazénu. Jo, je to... Ať to promiluj se vyště do bazénu, mě to nevadí. Tak... Čurá se vpravo a vlevo ne. Mně se vyště, mi to nevadí. A jít já vím. Já jsem mají věci. Vyště je do bazénu, to je. Tak to se nevadí, tak je. 340. Jo, to je. Ne, čurá se jenom. 300. Jo, to je. Po půlnoci. Čurá, jo, půl jedný, kámo. Piče. No, to děláš ty, ale jo. Ale víš, co bylo? Víš, co je důležité? Ne. Že my jsme začali z nuly. Zrovna. No. Jana Dlečenka, jenom my dva. Úplně z nuly. No. Totálně z nuly. To je jako nikdo až měl. Na vrchol jsme byli. No. Týden v jednička v tom. No. Sedm dní jsme byli se... V trendech. Sedm dní v trendech, vole. Na prvním místě, vole. Čo, to nebyl nikdo. Johnny, to jim je Johnny. To nebyl nikdo, vole. Takže jako tím pádem super. Ale jakoby nechci se chválit. Protože chválím tebe. Ty už máš skoro vybitej mobil, mistře. Kolik to máš procent? Mluvím. Budem to ukončil, aby si to uložil, ten tvůj stream. Jo, ještě, nejsem doma. To nevadí. Budeš tady teď, nebo jsi hodně vyhoděný? No, než to, kdybych já věl s tebou. Když se řeknu ženě teď, tak chceš hodně teď domů. Hele, víš co? Ty jdeš do auta, když půjdu s tebou. Víš co? Ne. Ale to úplně prděl. Já vím, a jsi teď hodně domů. Víš, kdo je nejlepší? Ne. Nejlepší je ten, který 7 dní byl v České republice na prvním místě. Co jsme byli my dva? To jsme my dva. V trendech o tom všude mluvili? To na, o nás se mluvilo po celé České republice. Chápu to. Ne, píčovina, nechápu. Vole. No, píčovina, vole. Tak to... lidé, já tenhle s tím ukončil, aby se to jo, tak se mějte. Ukončilo. Tak jsi to? Můžu říct, že bychom tě hodili do domů. Jsi v pohodě docela, ne? Jsem, no. To jdeš do auta, jo? Ale do auta dojdu a klidně jako půjdu do auta a klidně... Necháš se odvíct v pohodě, jako jo? Jsi dobré, jo? Jo. Jsi v pohodě. Tak já zkusím ženu. Tak lidé, mějte se... A já myslím si, že ty jsi